bojovné utkání, vyrovnané. Z naší strany ta hra byla neučesaná, my jsme nenavázali na herně dobré utkání a výsledkově dobré utkání z minulých kol. Takže jsme dneska po zásluze si myslím prohráli, protože jsme si zasloužili tím výkonem získat nějaký bod a domáci byli bojovnější. Ta druhá třetina třeba z naší strany byla poznamenaná na 4 vyloučeními, jednou jsme tam šli dokonce na 40 vteřin do 3, to by se nám nemělo stávat a tím se možná přicházeli o síly, které jsme mohli potom napnout v dalším souboji. Takže z mé strany gratulace pro Kladno. My jsme už jako několikátý utkání proti soupeři s výraznějším jménem začali trošku s respektem. Pak nás jedno střídání vrátilo do hry. První střídání skončila. Ve druhý jsme svým pohybem vynutili 4 přesilovky. Dali jsme jeden gól, ale myslím si, že jsme z toho měli vytěžit trošinku víc. Ve třetí třetině už to bylo takový nahoru dolů, tam měl Třinec spoustu šancí. My už jsme se trošinku báli o výsledek, přece jsme hráli proti kvalitnímu soupeři. Tam jsme měli v poslední minutě a jsme měli faktový šance, tam nás skvěle podržel náš brankář, takže my jsme to dneska ubojovali, pouze nás podržel a jsme rádi.